pod světlem lampy. Většina z nás má vcelku slušný pojem o realitě. Máme základní vrozenou představu o tom, co je skutečné a co ne. Můžeme se podívat okolo sebe a vědět, že silnice před námi je hmatatelná. Můžeme se jí dotknout, chodit po ní. Víme, že tam nepochybně je. Je to jasné jako den. Podobně chápeme pravidla reality, ve které žijeme, stejně jako pojem času. Víme, jaký je rozdíl mezi třemi odpoledne a třemi ráno. Podobně víme, že díky fyzikálním zákonům nemůžeme jablko vyhodit do vzduchu a předpokládat, že se bude vznášet. Tyhle jistoty nám zaručují zdravý rozum. Stávají se nástroji pro udržování hranic, protože když cítíme, že se nakláníme přes jejich okraj, že ztrácíme kontakt s realitou, tyhle věci nás zase táhnou zpět. Získáváme útěchu z ujištění, že je všechno v pořádku, že skutečně můžeme rozlišit mezi absurditou a racionalitou. Kdysi jsem to tak aspoň cítil. Tohle myšlení bylo také to, co mě drželo nad vodou. Ale nestačilo to. Už nemám sílu dál zapírat to, co vlastníma očima vidím. Nemůžu to ignorovat do nekonečna. Žiju teď v lese a cítím se v něm lépe. Klid mého auta je mnohem snesitelnější než dusné řady domů, mezi kterými jsem bydlel dříve. Někteří by si mohli myslet, že mi už na ničem nezáleží, kdyby viděli mou každodenní rutinu. Ale co jiného mohu dělat? Bojím se všeho kolem sebe. Chci jen nějaký pocit toho, že ještě dokážu myslet jasně. A jen tak se poflakovat a dělat cokoliv, abych se rozptýlal, je teď jediné, co zvládnu. Život, který jsem dosud žil, nebyl ani zdaleka tak nebezpečný. Právě naopak. Vždy jsem měl rád zvířata, tak jsem před tímhle vším chodil venčit psy. Dělalo mi to radost. Pouto mezi člověkem a psem je další útěchou, která mě udržovala v chodu. Ale to už je minulost. Teď je to příliš nebezpečné. Vidí věci dříve než my. Psi to znervozňuje a jejich knučení a štěkání věci jen zhoršuje. Chodil jsem se psy vždy po stejné ulici, kterou jsem měl rád. Byla to hezká lesní cesta hned na konci ulice, kde jsem bydlel. Většinou jsem vodil velké psy, kteří nemohli zůstat sami doma. Táhali a vrtěli ocasy, běhali pro tenisový míček, který jsem si čas od času vzal. Mýval jsem najednou jen 3 až 4 psy, jelikož jsem se zaměřoval jen na mé blízké okolí. Ale za to mi platili dobře, protože jsem již dobře známý. Než to začalo, šel jsem tam tudy snad 100krát. Já i psi jsme tu cestu znali již nazpaměť. Zpátky jsem chodil okolo 6. večer. Tehdy byla zima a tak již bývala tma, ale to nebyl žádný problém, vždy jsem si sebou bral baterku. Pamatuju si, jak mě jejich psí kroky uklidňovaly. Teď mi ten zvuk chybí. Spark, zlatý retriever, za námi zaostával, což bylo zvláštní, protože většinou chtěl vše prozkoumat jako první. Vypadal téměř vystrašeně a tahal za vodítko, jako by mě chtěl táhnout zpátky. Tehdy mě vážně naštval, ale to jsem neměl ani tušení, čeho se bál. Sledoval jsem, jak zírá přímo před sebe, a pak jsem se k němu sklonil. Co je, hocho? Pojď, jdeme domů. Snažil jsem se znít v klidu navzdory mému rostoucímu podráždění. Hladil jsem ho po hlavě, ale nebyl mu pomoci. Prostě jen seděl a zíral, udýchaný s vyplazeným jazykem. Koukej, nic tam není. Pojď. Sebevědomě jsem ujistil psa, když jsem mu otočil hlavu k zářícímu po uličnímu světlu za námi. A málem se mi zastavilo srdce. Mrtvé ticho večera bylo v tu chvíli téměř ohlušující. Pouliční světlo tam stálo stejně jako vždy, osvětlovalo šerou ulici. Ale s tak drastickým rozdílem, že jsem sotva chápal, co právě vidím. Kolem světla lítaly modří motýly, vypadaly téměř nadpozemsky. Naprosto nezapadaly do chladné zimní noci. Nikdy nezapomenu na ten úžas, který jsem cítil, když jsem je sledoval mihotat se ve vzduchu. Viděl jsem každý jejich detail a mávání jejich křídel bylo v tichu večera tak slyšitelné. V tu chvíli můj mozek konečně zpracoval mé emoce. Bylo to nepřirozené. Neměl bych cítit klid. Bylo to naprosto absurdní. V náhlém návalu strachu a nejistoty jsem se postavil na nohy a ignoroval štěkání mých psích přátel. Aby toho nebylo málo, když jsem couval, zjevení toho čehokoliv, co jsem viděl, začalo být více zřetelné. Zdálo se, že se část oblohy nad pouliční lampou vlní a přetváří, až se nakonec změnila z temnoty na oranžovo-růžovou, jako by se z hlubin samotné noci sformoval západ slunce. Vysoko v obloze se začaly objevovat siluety ptáků, jejich švitoření doléhalo až ke mně. Nikdy jsem neměl pocit, že bych se na své vlastní oči nemohl spolehnout,
a stále věřím tomu, co vidím, protože nejsem blázen. Vím, že ne. Ale myslím naprosto vážně, když řeknu, že jsem v tu chvíli nevěřil vlastním očím. Kdo by jim věřil? Psi začali štěkat a zmateně pobíhali, byli stejně neklidní jako já. Měl jsem toho dost. Rychle jsem se vrátil domů se psy v závěsu a snažil se ignorovat divný pocit v mém břiše. Trvalo další hodinu, než se psi konečně uklidnili. Nechtěl jsem je vracet jejich majitelům, když vypadali tak rozrušeně. Mým dalším úkolem bylo se posadit a pořádně popřemýšlet o tom, co se stalo. Pamatuju si příval věcí, které se mi promítaly v hlavě. Tehdy jsem nevěděl, co si o tom myslet a dokonce i teď o sobě občas pochybuji. Musel jsem si zdůvodnit, co se stalo, protože takové věci se prostě normálně nestávají. Zdálo se však, že každé rozumné vysvětlení mělo nějakou chybu. Nemohly to být halucinace, ani nějaké návykové látky, ani nedostatek spánku. Jediné důvody, které mě napadly, byly mnohem horší. A tak jsem to založil někam hluboko do mysli. Nechtěl jsem, aby mě to dohnalo k šílenství. Život šel dál a já se vrátil zpátky ke svému normálnímu životu, i když jsem změnil cestu, kterou jsem chodíval psy venčit. Ta ulice byla zakázaným místem. Ne pro mě, ale pro psy. Já už byl naprosto v pořádku, ale zdálo se, že oni znervózněli vždy, když jsme se dostali blízko místa, kde se to stalo. Nová trasa zahrnovala městský park místo lesa, ale věřím, že i tak se to psům líbilo. Zvláště park vypadal mnohem živější. Opravdu mě mrzelo ho tu noc vidět tak rozrušeného. A pak, jen o 3 měsíce později, byl můj život znovu předhozen vlkům. Tehdy už jsem měl ten první incident dávno z hlavy, protože se od té doby nic nestalo a já se dokázal rychle vrátit do normálu. Rozhodl jsem se, že se pokusím vytvořit webové stránky, aby mi pomohly získat více zákazníků a vybral jsem si k tomu útulné prostředí místní kavárny. Základy byly nastavené, chtěl jsem jen zapracovat na tom, aby to pro mou cílovou skupinu vypadalo atraktivněji. Změna písma, jiné rozložení, snadný přístup a takové věci. Dělal jsem na tom už docela dlouho, když jsem najednou zaslechl rozhovor. Ví to? Musí to vědět, určitě. Já myslím, že to neví. Podle mě to jenom nechce vědět. Naproti mě si povídali nějací lidé, pravděpodobně o nějakém jejich příteli, ale nemohl jsem se zbavit pocitu, že to, co říkají, je mířeno na mě. A tak jsem se konečně rozhodl tomu přijít na kloub. Zavřel jsem laptop a odešel. V mojí mysli po dlouhém klidu začala bouře. Snažil jsem se zjistit, co způsobilo to, co jsem viděl. Muselo existovat nějaké vysvětlení, které by nakonec dávalo smysl. Ve volném čase jsem prohlédal nespočet webových stránek, ale ani jedna nepřinesla žádné ovoce. Pamatuju si, jak mi kleslo srdce, když jsem si po týdenním bádání uvědomil, že k jedinému závěru, ke kterému jsem došel, bylo to, že mám pravděpodobně nějakou duševní chorobu a měl bych vyhledat pomoc. Ale nemohl jsem být blázen. Věděl jsem, co jsem viděl. Nikdy předtím jsem žádné problémy neměl. Věděl jsem, že to, co jsem viděl, bylo skutečné. Ale jak to mohlo být skutečné? Když se takové věci v žádném případě nedějí. Všechno bylo tak matoucí a nemohl jsem nikoho požádat o pomoc. Věděl jsem, že pokud byl můj problém považován za psychologický, nikdo by mi stejně nevěřil. Pak se to jen zhoršilo. Moje procházky se psy byly stále horší. Nemohl jsem se zbavit pocitu hrůzy a paranoji z toho, že se zase něco objeví. Za tmy jsem úplně přestal chodit ven a moje živobytí se postupně stávalo větší zátěží. Začal jsem přicházet o svůj klidný spánek, představoval jsem si ty věci znova a znova, jak jsem se zoufale snažil pochopit, co se stalo. Nebyl jsem blázen a ani teď jim nejsem. Mé vztahy s ostatními se postupem času zhoršily. Přestal jsem tak často volat své rodině. Už mě prostě nenapadlo, co jim říct. Nemohl jsem představu těch věcí dostat z hlavy. A pak se to skutečně začalo dít všude. Když jsem se jeden den vracel z parku, bezpečí denního světla mi poskytovalo útěchu. Právě probíhající běžec si všimnul změny mého výrazu. Viděl můj zděšený výraz a jak jsem těkal očima na všechny strany, když se k němu psi nahrnuli, aby ho očichali. Jste v pořádku? Jo, jsem. Jen psi jsou dnes trochu neposlušní. A bylo to tam znovu. Den se tentokrát změnil na noc. Zvuk zuřící řeky, která se objevila podél cesty, mě ohlušoval. Kolem ní začalo kroužit podivné světlo, barvou a vzhledem jako z jiného světa. Začal jsem se třást a pevně jsem svíral vodítka.
S bledou tváří jsem se obrátil na běžce. Sotva dokážu popsat, jak jsem se tehdy cítil. Vidíte to? Vidíte to, že jo? Vykřikl jsem v naději. Konečně jsem chtěl ukázat sobě i všem ostatním, že nejsem blázen. Bylo to tady, přímo před tím mužem, nemohl to popřít. O čem to mluvíte? S tváří plnou obav běžec trochu ustoupil. Ne, nebyl jsem šílený, nemohl jsem být. Byl to jen nějaký trik. Děláte si ze mě srandu? I když je to přímo pod vaším nosem? Pamatuju si ten pohled, který mi věnoval, když zavrtěl hlavou a pokračoval v běhu. Pamatuju si to také, protože to bylo naposled, co jsem venčil psy. Ty věci se stávaly častěji a častěji. Viděl jsem je před svým domem a několikrát denně. Uprostřed silnice rostl kaktus, žraloci plavali v dešťových kalužích na mé příjezdové cestě. Nevydržel jsem tam zůstat ani o minutu navíc. A tak jsem se přestěhoval. Vzal jsem všechny mé úspory, naložil je do auta spolu se všemi základními věcmi, které se tam vešly. Jel jsem daleko za město s přesvědčením, že tím tohle peklo skončí. Nestaral jsem se o to, že jsem o mém odchodu nikomu neřekl. Chtěl jsem prostě zmizet. A tak jsem se dostal až do mé momentální situace. Jsem tady 2 týdny, stihly mi narůst vousy a asi úplně nevoním, a mám konečně čistou mysl. Až dosud jsem si nebyl jistý tím, co se se mnou děje. Moje mysl poletovala mezi mnoha závěry. Ale teď, když jsou ty jevy pryč, mám konečně čas o tom opravdu přemýšlet. A dnes si myslím, že jsem na to konečně přišel. Jsou to praskliny. Naše vlastní křehká vybudovaná industriální realita praskla a dala prostor té alternativní prosakovat dovnitř a deformovat náš pohled. Příroda si bere svou zemi zpět a nikdo si to nechce přiznat, protože je to šílené. Ale já vím, co vidím. A oni taky. Rozdíl je v tom, že já to dokázal přijmout. Zní to absurdně, ale vím, že je to pravda, protože k ním došlo pouze ve městě. Tady v lese jsem žádné neviděl. Všechna má úzkosti konečně pryč. Už tomu rozumím. Jakkoliv je můj závěr podivný, alespoň chápu, co se děje. Všichni uvidí, že mám pravdu. Dřív nebo později o tom budou mluvit ve zprávách, až si to konečně přiznají i oni. Žiju teď v sevření matky přírody, vzdal jsem se městského života. Tady můžu svůj život zase složit dohromady s vědomím, že jsem absolutně v pořádku. Žádná paranoia, vím, jaká je realita. Povzdechl jsem si, když jsem si konečně srovnal své myšlenky. Lehl jsem si na svou provizorní postel na zadních sedadlech auta a s úsměvem jsem zavřel oči. Jo, všechno bude v pořádku. Mé oči se však prudce rozevřely, když jsem uslyšel známý zvuk. Sedl jsem si a zadním oknem zíral z auta ven. Těsně nad sklem se vznášel povědomý modrý motýl.